Takže čau lidičky, luďa. Dneska bych chtěl zkusit natáčet Minecraft, takže doufám, že se vám to bude líbit a kdyby se vám to líbilo, tak mě podpořte lajkem a odběrem. Takže jak už jste mohli přečíst, tak si dáme dneska hardcore, jak jste slyšeli. A seed si dáme nějaký čísla, takže něco tam pomačkám. Tak a create new work. Super. Takže doufám, že se nespawneme v biomu sněžným, to je bylo blbý. Oh. Nice. Celkem dobrá krajina. Jenom se podívám. Jo, bright. Dobré. Takže, co uděláme z začátku? Natěžíme si dřevíčko. A dáme se pořádně do toho. Doufám, že mě teda nezabijou hned v prvním díle. Jestli tento kanál bude mít úspěch, tak dám za 100 odběratelů. Bude soutěž o gift code. Soutěž o gift code. Takže dejte odběr, ať zjistíte, kdy bude soutěž. Hardcore. Takže dřeva ještě moc nemáme, takže si ho pořádně natížíme. Jenomže já už si vyrobím sekírku, aby to šlo rychlejší. Tak. Super. OK. My jsme ho měli stejně, no. Dobře mi. Ale budu možná bydlet někde tady u lesa, protože je to blízko ke všemu. No, spíš tak jakože blízko k jídlu, k jídlu, tak jabka, no, tak to moc ne. Ale spíš prostě ke stromům, ke dřevu, takže to je super. A teď si tady natížíme cobblestone, uděláme si sekírku a krumpáček a jdeme na to. Možná se divíte, proč tady těžím krumpáčem hlínu, to jenom proto, aby se mi rychle vypotřeboval, protože ho úplně na nic nepotřebuju. Tak to myslím, že by mohlo no, ještě trošku, protože si hned udělám asi pec. A když zabiju zvěře, abych si ho mohl upíct a aby mě to dávalo víc. Takže první si zrobíme meč. Dobře, meč mám. Teďka krumpáč a sekírku, takže sekírku a krumpáč. OK. Tak čau. Jo. Tak. A zatím jdu zabít, nějaký ty zvířata, abych měl něco. Jenom si tady udělám 6. Jenom si tady udělám uhlí, ježi, já jsem to dal naopak, sorry. A jo, tam je slípka. Čau slépo. Dej mi maso. No, sice to z tebe moc, jakože nedává, ale když si tě upeču, tak by to mohlo trochu dávat. Těch je tady celkem dost a to je dobré. Stůj. Jabko. Co je tady? Sněžný biom.
Je, houbička, můj šťastný den. Tak, hajda. Co tu máme? Co ta hudba hraje moc nahlas. No, to by mohlo stačit. Ale první díle toho asi moc nestihneme. Takže uvidíme. A teď musíme, jo, tady. Nice. Takže máme uhlí. OK. A tam ještě slípka, tak jakože na stromě. Agent P, teda agent S. Ty mě zdrháš, jo? Stoj! Dobré. Uhlí. Jo. No, tolik toho tam zase nemusí být. A jdeme teda těžit. No, těžit. Kutat. Stromky. Stromky a stromečíky. Tak pro dnešní díl se jenom tak asi rozkoukáme. A potom si můžeme postavit baráček. Dnešní díl bude jenom 15-minutový, protože by vás to možná třeba půlhodinový nebavilo. Takže jsem tak uvážil, že udělám 15 minut. No, asi tak. Takže jenom bych vám chtěl říct, že ten channel je Gamik Play, to znamená, že nenatáčím jenom Minecraft, ale bude tam i Diablo 3, Counter Strike, co tam by ještě mohlo být. No, napište do komentářů, možná source, napište do komentářů, co bych měl točit, co vás baví a uvidíme. Tam je dobře nějaká, takže se už tak můžeme zcela přestěhovat. Tak si vezmeme s sebou. OK, takže čau. A jdem se podívat někam po normální krajince. A tam je další slípka, další 2 slípky. Další 3 slípky, OK. Dobře. Sugarcane. Takovej buk, tyjo. Jsem ještě teda neviděl. A tamhle vidím, krávy. Na skále nahoře. Takže máme asi první jeskyníku. Těch krav, tyjo. Krávíčko. Dej mi mléčko. Nemám kýbl, takže mi mléčko asi nedáš. Napište ještě do komentářů, jestli se vám první video líbilo, jestli třeba nemluvím divně, nebo jestli to je dobrý. Těch kráv, tyjo. Ale určitě tady nějaký nechám. Prasata, ty si dám do hrádky. To je jasný, jo, jsou tu 2, OK, takže, no, jsou tu 4. Dobře. A já myslím, že bychom se mohli zabydlet tady. Co myslíte? Tady je to tak, jakože tam je poušť. No. Já myslím, že by to šlo. A taky myslím,
že bych si mohl udělat baráček někde v nějaké skalce. Protože to by bylo možná nejlepší pro začátek. A tamhle vidím dvě ovce. Jo, ne, dokonce 3 ovce, super, takže máme na postel. Takže přežijeme určitě první noc. Strašidelnou, plných bubáků, zombíků, strašidel a nevím co všeho. Takže super, sorry ovečky, musel jsem vás zabít. Tyjo, já to mám ke všemu blízko. Biom, poušť, tam je to, jak se to jmenuje, bažina, nebo co to je vlastně. A já myslím, že bychom si mohli udělat tam baráček, tam je taková vyšší jeskýnka. Stoj, ne, já to budu utíkat, jsem moc pomalá. Bych tě chytil, jo, bys to ani nepostřehla. OK, meč mám skoro vypotřebovaný, takže myslím, že tady je takové dobré místečko. Jenom se tak trošku vyhladit. Tak, myslím, že to by šlo. Takovej, a vstup si udělám asi tady. Tak a jde se kopat. Trošku, ať vidíte možná 4 torče. No, dám to aspoň tady. Tak, OK. Já vůbec nevím, jak to je velký. Jo, to jsem přesně dokončil, OK. Takže já myslím, že takový baráček by snad mohl stačit. Ještě nevím, jak se udělám do dálky. Ale nějak, aby se mě... No, asi si udělám podzemí, prostě něco jako mají sklep a tam by mohly být čestiny. A to by bylo takový lepší, nevím, co si ještě dám tady. Ale ještě to tu určitě vylepším, takže myslím, že za první díl jsme si stihli udělat... to je den, teda noc, jo. Tak, počkejte. Myslím, že za první den jsme toho celkem stihli dosti. Tak se vyspím, jenom si můžu udělat jakože dveře, aby mě neotravovali. Tak a jdeme se vychrápat. Takže co? Já myslím, že to by mohlo být asi pro dnešní díl všechno. Video udělám hned po tímhle, abyste mohli mít i další video. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne, tak ho nehodnoťte. Byl bych rád, podpořte mě odběrem. Ať zjistíte, kdy mám další videa, kdy bude soutěž o Minecraft. Byl bych strašně rád. Takže to by bylo pro dnešní díl všechno. A já se s váma loučím, takže čau!